U nás vítáme našeho dalšího hosta, Vladimíra Weisse, finančního poradce. Dobré ráno, Vladimíre. Se kterým si budeme povídat, jestli na dovolenou máme rozměňovat nějak víc peněz, samozřejmě nějaké ty valuty sebou, a nebo jestli máme platit kartou. Tak jak to tady je? Tak ono hodně záleží na tom, na jakou destinaci se chystáme vyrazit. A kdo se chystá vyrazit? Kdo se chystá vyrazit, jestli to je pánská, dámská jízda, nebo jestli to je dovolená s dětmi. Samozřejmě pokud pojedeme do Londýna, kde je prakticky bankomat a banka na každém rohu, tak tam třeba tolik té hotovosti brát nemusíme. Ale pokud pojedeme někam na nějaké odlehlé místo, typicky nějaký odlehlý rezort u moře, kde třeba ani ten bankomat nemusí být, tak je dobré mít sebou určitou část hotovosti. Já říkám, že je dobré mít nějaký 20 až 30% všech plánovaných výdajů mít v hotovosti v té tamní měně. Jo, ale je to velice individuální. Jsem zastáncem více toho platebního styku, platebních karet, takže u sebe osobně hotovost moc nenosím, takže já spíš když tak okolo těch 20% maximálně. Dobře, ale asi největším problémem je bezpečnost. Když to máte prostě cash, tak to někam nacpete do kapsy nebo do batohu, dáváte si na to pozor, tomu rozumím, ale co se týká platební karty, tak když je člověk v nějaké vzdálenější destinaci, kopírování karet, nabourání se do účtu a tak dále, to může být problém. Souhlasím, zase jako vždycky platí, že člověk musí být obezřetný, ať máte hotovost nebo platební kartu. Dneska, když zadáváte PIN u bankomatu, tak samozřejmě je dobré si krýt rukou čísla, která zadáváte. Stejně tak platební kartu, když máte, nebo u platební karty, když máte povolenou platbu přes internet, tak je asi dobré si tu kartu moc neukazovat, spíš mít zakrytou, aby nebyly vidět ty čísla. Dneska i řada obchodníků, když platíme přes internet právě tou platební kartou, tak umožňuje verifikaci SMS-kou. Ne všichni, ale dá se říct, že ti velcí ano. Takže jsou tam určité obranné mechanismy, ale souhlasím, že dobré je dávat pozor. Nehledě na to, že každá platební karta má i určité limity. Takže pokud se bojíme nebo si nevěříme, tak klidně můžeme nastavit spíš nějaký nižší limit, nebo mít třeba dvě karty, jednu schovanou, druhou pak to nějak vyměnit, fakt závisí na nás. Máte vytipované nějaké země, kde víte, že je problém s těmi platebními kartami, kde bychom opravdu tu hotovost měli mít? Takové ty nejznámější, nejnavštěvovanější destinace. Tak to se přiznám, že takhle přelet nemám, ale každopádně, když dneska někam vyrazíme, kde je civilizace, tak tam zpravidla jako není problém zaplatit kartou, obzvláště Evropa, ten v uvozovkách vyspělý svět, Severní Amerika, Kanada a tak dále. Jo, já vám povím, já jsem byl v Maďarsku, chtěl jsem si koupit langoš, maďarskou klobásu, segedín a normálně jsem tam skoro umřel hlady, ale asi záleží na destinaci vždycky konkrétně. Záleží, kde kupujete, jestli to je stánek nebo nějaký kamenný obchod. Jo, takže. Co se týká kurzu, tak jak to vychytat, abychom ve finále něco ušetřili? Asi to jsou drobné, protože ty kurzy nejsou zas tak daleko od sebe, ale máme si rozměnit u nás, na místě, nebo platit kartou, je to výhodnější? Takže s tím kurzem, tam je to složitější, hodně závisí na objemu peněz. Jo? Když budu potřebovat, já nevím, 100-200 euro, a i kdyby v kurzovém rozdílu byl rozdíl, nevím, 50-tník, 20-tník za 1 euro, tak to nepoznáme. Pokud budeme rozdělovat více, tak tam už ten rozdíl v tom absolutním vyjádření samozřejmě narůstá. Já osobně se přikláním k tomu, raději si klidně tady u své banky nebo v nějaké vytipované směnárně, klidně tady v Praze, v Čechách, tak už si ty peníze připravit, ať zbytečně nemusím složitě vyhledávat a zkoumat směnárny v tom místě, kam jdu, místě dojezdu. Každopádně, když už jsme tady v Praze nebo v Čechách nebo kdekoliv potom v té naší destinaci, tak je dobré vyměňovat třeba u směnáren, kde jich je více v nějakém menší lokalitě, na nějakém třeba náměstí, protože je velice pravděpodobné, že tam bude něco větší konkurence, že tam ten kurz může být lepší. Často se vyplatí i třeba smlouvat. Důležité. Videa, to mě nenapadlo. To ale u nás asi moc nejde. To u nás moc nefunguje smlouva. Můžete to zkusit, ty konec konců připravuje i vlastně novela o směnárenské činnosti, která výrazně zpřehlední u nás v České republice směnu jedné měny za druhou, ale i v té cizině, nebo v cizině. Prakticky můžeme narazit na to, že se vyplatí smlouvat obzvláště u těch vyšších částek, u nějaké třeba menší směnárny. Nicméně, ať směníme kdekoliv, tak je vždycky důležité se ptát, kolik dostaneme, protože do toho kurzu vstupují i poplatky, poplatková struktura. Takže ptát se, kolik dostaneme,
pokusit se to prostě aspoň nějak jednoduše propočítat. Mm-hmm. Pokud platíme platební kartou, tak tam většinou jsme bez nějaké možnosti volby, protože dostaneme kurz banky toho obchodníka. Mm-hmm. Jo, když vybíráme z bankomatu hotovost, tak tam si mnohdy můžeme vybrat, jestli chceme kurz naší banky tady v Čechách, anebo jestli chceme kurz banky u toho bankomatu. Mm-hmm. A pojďme si shrnout tedy ty informace, na co si dát pozor při placení kartou v zahraničí a na co si dát pozor při měnění peněz. Mm-hmm. Takže při měnění peněz, nebo když budeme měnit koruny za další měny, tak důležité je se koukat na kurz, zjistit si, jaký je kurz střed. To vyhlašuje například Česká národní banka. A abychom nějaký mantinel, dneska třeba 25,9 koruny za euro. Jo, to byl tuším včerejší kurz. A takže všechno, co bude okolo toho, tak je plus minus v pořádku. 27, 24 už je zvláštní podezřelý. A na poplatkovou strukturu, kolik budeme platit za to, že si u někoho můžeme stěnit. U platební karty, tam pokud platíme u obchodníka, tak tam kurz nějak neovlivníme. Pokud vybíráme z bankomatu, tak tam, pokud máme možnost ovlivnit kurz, tak pravděpodobně bude lepší, nebo ovlivnit. Pokud máme možnost vybrat, jakým kurzem se bude měnit, vybrat si, tak podle dané banky, respektive podle naší banky, mé domovské banky, a samozřejmě u výběru z bankomatu jsou ještě jsou s tím spojené určité poplatky, které můžeme mít i nemusíme. Opět je dobré si informovat před odjezdem. Asi zásadní je u toho přemýšlet, používat takový ten náš selský český rozum. Vždycky s tím jako nějak dokážeme zatočit a dokážeme to rozmínit správně, abychom si užili dovolenou nebo to místo, kam vyrážíte. Každopádně my vám přejeme